Já jsem rád, že jsme mohli vystoupit jako hejtmani a po dvou letech, prakticky v poločase vládnutí sociální demokracie ve 13 ze 14 krajů, říct jasně, že budeme bojovat s Nečasovou vládou o koncept zachování moderního sociálního státu. Útok na veřejné služby, jehož jsme svědky v České republice, jak řekl Robert Fico, i na Slovensku, je útokem, který navazuje na politiku Klausových vlád v 90. letech. Je to přímé pokračování této politiky, kdy tato vláda tlačí na to, aby tady neexistovala solidarita bohatých s chudými, ale fakticky zavádí systém solidarity chudých s chudými. A to si myslím, že je velmi zvláštní model. Kraje budou bojovat o každý milimetr prostoru ve veřejných službách, které mají ve svých kompetencích. A v tomto jsou kraje v České republice vybaveny kompetenčně mnohem silněji než naši kolegové na Slovensku, se kterými jsme samozřejmě také v kontaktu. Ať už se to bude týkat veřejného zdravotnictví, poskytování sociálních služeb, veřejné dopravy nebo středního školství, sociální demokracie rozhodně nepřipustí rozvrat a plíživou privatizaci těchto veřejných služeb na regionální úrovni a pokusíme se jí samozřejmě účinně bránit také na úrovni celé České republiky. Také v této věci budeme spolupracovat s našimi slovenskými kolegy, máme už dohodnuto společné jednání českých hejtmanů a slovenských předsedů samosprávných krajů a samozřejmě věřím, že i na tomto poli bude strana Smer, sociální demokracie a ČSSD velmi úspěšně pracovat. Děkuji za pozornost.